Ahoj lidi, já vás zdravím. V dnešním videu se podíváme na nůž Surovec od Emila. Surovec od Emila se vyrábí tuším ve třech nebo ve čtyřech velikostech. Víceméně vždy je základ stejný. Uhlíkovka, parciálně kalená a kožen kroužky. Konstrukce na trn, trn rozklepaný vzadu. Dřív dělal Emil ty surovce ještě víc surový, to znamená, bylo tam víc vidět, že je takovej přírodní ten nůž. Ale teď už je má vypiplanější čím dál víc. Každopádně pořád je to ten samej starý surovej surovec. Já tady mám jednu z těch menších velikostí půjčenou od kamaráda, který si k tomu dodělal takovýhle pouzdro, který podle mě je moc velký, ale to nevadí, jemu to vyhovuje. Nejde ani tak o pouzdro, jako jde o ten nůž. Je tady hezky vidět ta linie toho kalení, je to ještě podtržen tím leptem, Emilovo značka a opravdu pěkná práce. Kožené ručky mám rád, pěkně to sedí v ruce, v zimě nestudí a při práci s vlhkou rukou se ta kůže jakoby schlupatí a pěkně vám přiroste k té ruce, dalo by se říct. Každopádně ten nůž je udělaný na velký trn, zhruba centimetrovej, takže se člověk nemusí bát hrubější práce, proto se ta kudla jmenuje surovec. V těch větších velikostech už je to potom sekátor, tohle je taková buštkudla, která na opasku nebude překážet a nadělá spousty práce. Je jasný, že s malým nožem se nemůžete pouštět do velkých věcí, ale i takovýhle nožík zvládne naštípat třísky, i když tohle to je zrovna dub. Suchý doubek. No, vidět vždycky, jak se to pěkně ochodí. Jakoby vyleští na tom místě, kde člověk štípe, kde to má kontakt se dřevem, ale stačí pokrájet cibuli nebo ho nechat bez údržby a on prostě chytne takovou šedivou patinu. To mám na těch nožích moc rád. Je tady plochý výbrus s malou fazetou. Na můj vkus je ten nůž tupej, nemůže za to výrobce, ale může za to majitel. A prostě chtělo by to trošku vzít. Já jsem na to nešahal, když mám nůž půjčený, tak prostě na to nesahám, abych jim nezničil to, na co jsou zvyklí. Prostě podle mě by ta kudla, aspoň co jsem držel jiný surovce, tak šly do dřeva podstatně líp. Ale i tak se nechá při troše šikovnosti udělat chlupatý dřívko jedna báseň. Hodně dobře se drží v ruce, ta velikost té ručky je ideální. Je tady ještě centimetr místa, třeba na práci v rukavicích, každopádně dílka čepele versus dílka ručky vypadá designově moc pěkně. Tvarování té ručky je perfektní. Myslím, že tohle, pojďte ten soudek, musí sednout do ruky každému. Mně se Emilovo práce hrozně líbí, pár let se známe, pár let pozoruju jeho výtvory, občas na nějakých akcích se s ním setkávám a i s jeho výtvorama a musím uznat, že zpracování suproví. Je tam vidět taková surová práce, není to vypiplaný nožík, že by to byl nějaký výstavní kus, i když mně se prostě takovýhle nože líbí a za výstavní kus ho považuji i tak. Takže pokud někdo chce pracovní kudlu, doporučuji mrknout se na Emilovo galerii, buď na Knifeu, nebo na Facebooku. To je surovec od Emila.